žákům a studentům začínají prázdniny, co byste jim popřál? Tak aby si je užili a ti, co je mají poslední, tak aby našli brzy dobrou práci. A ti, co mají prázdniny teď, tak myslím si, že je dobré, aby si je užili a zároveň si našli možná mnozí i nějaké vedlejší zaměstnání, aby stačili ufinancovat náklady, které budou mít do budoucna ze studiem, zvláště na vysokých školách. Jak vzpomínáte na svá studentská léta, jaký jste byl sám student? Tak student, já jsem byl vždycky takový, že jsem bral jako studium, jako, že člověk to bral trošku lehčeji. Je pravda, že pokud šlo o výsledky, tak jsem je měl spíš, patřil jsem mezi ty lepší, ale nechci se chválit, jako, ale pravda je, že ty průměry se blížily k jedné, ale na druhé straně jsem byl tak spíš tak postavený, že, nebo jsem vnímal věci tak, že když se všichni hlásili, tak já jsem se většinou nehlásil, protože když to všichni vědí, tak to nemá smysl. Většinou jsem se snažil hlásit v tehdy, kdy se nehlásil nikdo, takže to byl takový asi můj vztah ke studiu a víceméně asi zřejmě jako v mnozí další, většinou když byly zkoušky a podobně, tak jsem to stíhal v těch posledních dnech a nocích dopován kávou a podobnými deriváty.